90. let. Nevím, jestli vyprovokoval za ním jedoucího Petra Jurečku s Pavlem Jurečkou v podobném výkonu. Dojeli kluci na 5. místě, 3. v rámci té nejsilnější třídy F7. A dívám se na odstup od medailových pozic, je to necelých 40 sekund. Jedno z těch krásných vozů, které bylo ozdobou soutěží mistrovství světa. Pátí absolutně, ještě jednou Petr Jurečka, Pavel Jurečka. Bylo by to škoda, potom když už mají ty pomalu ty restrikce, tak se tam objevily.